Hold up. Zdarec všichni, je právě 24. března a svůj svátek slaví Gabriel. Takže všem Gabrielům, Gábinům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku, kdo svůj svátek slaví, tak je též Gabriel, takže i slovenským Gábinům, Gabrielům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Narozeniny, kdo dnes slaví, tak je například herec, zpěvák a moderátor Milan Peroutka, takže i jemu všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví, a nebo také český fotbalista Tomáš Ujfaluši. Sdílej toto video všem Gabrielům a zítra se budu těšit u dalšího. Zdarec!